Tak já jsem spokojený, že jsme dneska vyhráli. Myslím si, že po tom výkonu, který jsme předvedli v hlavě, tak jsme celý týden na to pracovali. <coughs> Řekli jsme si nějaké věci. A prostě jsem rád, že upozorňoval, že takovýhle výkon se nesmí opakovat. Myslím si, že jsem dneska já žádnou chybu neudělal. To je jediný, co vám říkám. Pane Nega, věříte tomu, že jsem neudělal žádnou chybu dneska? Mám... Ne, ne, ptám se. Ne, myslíte si, že jsem udělal nějakou chybu? A ee, v že jsem udělal chybu? Jestli tady máte před sebou trenéra z pravěku, že 20 let takovýhle metody, který má tenhle ten trenér, si dovolíte napsat ve svém věku, to se na mě nezlobte. To mě, mě to uráží, mě to uráží od vás, že když půjdeme ven a vemete si balon, tak třikrát nedáte žongl. Třikrát ho neudržíte ve, ve, ve vzduchu a vy mě budete urážet v novinách že jsem trenér z pravděku, že jenom říkám, hrajte po křídlech, co si to dovolujete. Já vám řeknu, není vůbec žádná, žádné úcta k trenérům, jakýmkoliv. Jakýmkoliv, to vám říkám a nad tím se zamyslete. A jestli máte nějaký vroublek z tak jste zakomplexovaný a vyřiďte se si ho někde jinde, ne se mnou. To vám můžu říct. Máte, máte, přiznejte to aspoň. Nebuďte aspoň, nelžete. Pane, já, jsem vám, já vám neřekl o výkonu nic. Vy jste řekl, že jsem za tu chybu mohl já, že nemohl Holek ani Golman. Že rada nevědí hráči, co mají hrát, jak si tohle můžete dovolit. Nezlobte se na mě. A můžete na mě koukat, může mě někdo vyhodit. Nikdy jsem to nedělal a nikdy si bych si to nedovolil. Mně by táta zbyl, kdybych si dovolil někomu staršímu takhle hodnotit. To vám můžu říct. A myslete si o tom, co chcete. A teď mě můžete natírat v novinách, jak chcete. To vám říkám upřímně, úplně upřímně. A možná, že na tu svoji férovost jsem dojížděl. Ale teď už 60, pomalu 60, už necuknu. To vám můžu říct. Aby někdo napsal do novin, do sportu, ty děláš tomu radovi antré, ty děláš tomu na Ranovi Antré, najděte hráče, který řeknou, a ať o mě napíšou to špatný, jenže vy jste žádný nenašli. To bylo to špatný. Takhle vám to říkám úplně otevřeně.